Zlepšování života na území hlavního města je téma, které se v posledních letech dostává do popředí zájmu. Nejedná se však pouze o modernizaci obecně. Je třeba myslet i na sociální odpovědnost a vztah k přírodě. Toulcův dvůr je památkově chráněný objekt na území Prahy 10. Společnost Envira se zabývá údržbou této usedlosti, která primárně slouží k činnostem neziskových organizací. Vznik sociálního provozu tak bylo logickou volbou rozšíření činnosti. Dobrý den, já se jmenuji Michal Jirsa a dělám ředitele sociálního podniku Envira, který na Toulcově dvoře zaměstnává osoby se zdravotním postižením. Díky tomuto projektu jsme mohli zaměstnat dalších 12 nových kolegů, zaměstnanců se zdravotním postižením, který nám mimo jiné pomáhají zkrášlovat toto krásné prostředí Toulcova dvora. Provoz zahradnictví společnosti Envira spadá do problematiky sociálního začleňování a v dlouhodobém horizontu tento projekt pomáhá řešit mnoho problémů týkajících se zdravotního postižení, rehabilitace a znovu začlenění. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha pól růstu České republiky.